vítám vás na letních dílnách pro personalisty. Uvidíme se v červenci, v srpnu, ve městech v Praze, v Brně a v Ostravě. Je toho hodně na výběr. LinkedIn, jak s ním pracovat efektivně? Víte, že až 80% podle nejnovějších informací z konferencí náboru šlo přes LinkedIn? Protože řada moderních lidí považuje prezentace v PowerPointu za přežitek, naučíme vás vytvářet působivé prezentace prostřednictvím služby prezi.com. Komunikační tipy. Víte, jaký tip jste? Proč se s někým domluvíte a s někým nám to fakt nejde? Outdoor. Jak si ji připravit tak, aby za námi zůstalo víc než prázdný petky od piva? Assessment centrum. Co tam patří? Jaké modelové situace? Jaké hry zvolit, abychom se o lidech dozvěděli, co potřebujeme? V mojí dílně se zaměříme na to, jak se úspěšně přihlásit do výběrového řízení a vyhrát ho, pokud se tam hlásíte jako uchazeč. A také se koukneme na to, jak dobře výběrové řízení zorganizovat, abyste si toho nejlepšího vybrali. Life management. Unikátní setkání s panem Syrovým o tom, co jíme a nemáme. O tom, co nejíme a máme. Doneste si svoji oblíbenou potravinu. Uděláme analýzu. A cena? Pro členy? Zdarma. Pro hosty? 650 až 750 korun podle lokality. Tak přijďte, těším se na vás. Naschledanou. Tak na co přijdete vy? Já se chystám na outdoor!